Krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase líčení podle Pretty Little Liars. A dneska teda to bude Hana Marin, kterou teda jako osobně mám asi ze všech lhářek nejmí ráda, nevím, přijde mi taková divná, není mi moc sympatická, nevím, prostě mi moc nesedí a nelíbí se mi, jak ji vždycky kulmujou ty krátký vlasy, mě se to na ní prostě nelíbí, líbí se mi, když to má fakt rovný, krátký, to jí sluší, ale ty vlny prostě mi k ní nesedí, nevím. Já teda jsem se dneska inspirovala podle ní takovým hodně tmavým líčením, který jsem teda našla a já až udělám všechny lhářky, tady vám udělám článek, kam teda dám fotky, podle kterých jsem teda dělala ty líčení různý a uvidíte teda sami, jak se mi to třeba povedlo nebo spíš nepovedlo. Ale zrovna dneska bych řekla, že se mi tohle líčení docela povedlo, bylo docela, řekla bych, složitý, protože bylo hodně blendění, hodně přidávání barev. A mě ty černý, aby teda byla trošku výraznější. Že jako ona to má ještě trošku tmavší, než to mám já. A to už bych vypadala fakt jak uhelná královna, takže to už asi by bylo trochu moc. No a pokud chcete vidět tohle teda líčení podle Hany Marin, můžete koukat. Takže tohle to bude hodně tmavý líčení, budou to takový tmavý kouřovky. A já vůbec nevím, jestli se mi to teda povede, já jsem si tady to líčení neskoušela, no hlavně, že jsem si zkoušela to spenceřinu, který byl úplně strašně jednoduchý. No a nevím, jak se mi to povede, takže fakt je to jenom pokus. Vezmu si bázi pod oční stíny od Elfu, kterou teda nanesu přes celý líčko. Budu používat teďka, začnu paletkou od Elfu a do záhybu oka si nanesu nějaký hnědý stín, třeba tady tenhle ten spodní, ten by možná šel a ten nanesu teda do záhybu oka, aby tam byl tak ten dobrý přechod. Vezmu paletku od Moa a použiju tady tenhle ten hodně, no tady ten prostě ten úplně černý stín, no zdar. A vezmu si na to tady ten plošnější štěteček od Brush Artu a nanesu takhle do vnitřního a vnějšího koutku oka, přitlačuju to takhle, aby to nepadalo pod oko tolik. Ono bude, ale... Zatím třeba takhle, vezmu si druhou stranu toho štětce a vezmu si ten tmavě šedý stín, co je nad tím černým. A ten dám teda na prostředek oka a já úplně cítím, jak mi to padá. Nazdar. Teď si vezmu zase tady ten chopatější štěteček a vezmu si tady tenhle ten světle hnědej stín a trošku to teda zkusím rozblendit. Vezmu zase tady uzelčky štěteček a zase tu černou a zase tu nanáším tam kam předtím, hlavně na vnější a vnitřní koutek. Takovýhle chlupatější štěteček a zase ten stín od Elfu, ten hnědej a zase blendíme. Thank you.
se nanesu ten černý stín. A zase blendíme. Tady je to pořád přidávání, blendění, přidávání, blendění, pořád dokola. Teď spodní víčko a tu použiju teda hnědou tušku od Essence a nanesu na celý dolní víčko. Musím se tady ten malý štěteček a ten hnědej stín zase a rozblendím teda tu tušku. No a do vnějších koutků na spodní víčko ještě použiju teda tu černou trošku. Já teda vypadám. No a teď si teda na spodní waterline nanesu černou tušku od Essence. Udělám si ještě horní linku, ale nebudu ji dělat teda ocásek. No a teďka teda řasenku. Je to úplně šíleně tmavý. Tak, oči máme hotový, teďka teda obočí, ono má tmavší obočí než teda vlasy každopádně, takže použiju ten tmavší stín, pokusím se to teda zase až tolik nepřehnat, uvidím, co z toho vyleze teda. Ty oči ještě trošku malinko stmavuju, ne? Mám fakt ještě tmavší, než jako je tohleto. Takže ještě trošku ty černý na tady ten hubený štěteček. A zase. Teď teda už jenom bronzer, tvářenka, prosinovat a pusa. A já si teda vezmu tady ten bronzer od Essence pro bledulky. A teda pro blondýnky, ne bledulky, ale je vhodný i pro bledulky. A vezmu si tady ten štěteček od Elfu. A trošku teda vykonturuju. Teď zafixuju ještě obočí. Tak, tvářenka, používají to Essence Be Loud v odstínu 21 Apricot. A to teda nanesu takhle lehce. Tak, teď trošku rozjasňovače, použil se od Elfu. Ten tak lehce. A naposled teda použiju LS Knarty a použiju jenom tady tenhle ten od Rimmel Royal Gloss v odstínu 161 Delicious. Takovýhle jenom, kdyby ještě, že to budeme na tmavý rty, to už by bylo moc. Oči jsou hrozně tmavý, když by kvůli oči, tak mi úplně svítěj. Takže tohle už je teda celý líčení a doufám, že se vám líbí, že třeba ho vyzkoušíte. Určitě to není úplně na denní nošení, je to spíš na večer, je to takový hodně tmavý, já mám nějaký stíny v očích nalepený na čočkách. No, ale jako změna je to dobrý, líbí se mi to. Já myslím, že teda se mi to docela i jako povedlo, že to nemám nějaký třeba ostrý hlavně, že to mám docela jako dobře rozblenděný, bych řekla. Mám to ještě ukážu jako zblízka. Nevím, líp už se mi to asi nepovedlo. Nějak takhle, tak mám to trošku taky rozmazený. Nějak takhle, ještě vám to zkusím, třeba se to zaostřím.
Ne, naopak. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo a uvidíme se zase u dalšího videa, což bude brzo. Mějte se krásně, příště, ahoj!